Kapustové mini karbanátky. Spařenou kapustu nakrájíme na jemné kousky, slaninu na malé kostičky, smícháme s drceným česnekem, vejcem, moukou a dochutíme solí a pepřem. Směs tvarujeme do malých karbanátků. Poté je obalíme postupně v mouce, rozšlehaných vejcích a strouhance. Nakonec smažíme na jedné lžíci oleje v Active Fry do zlatova asi 10 minut. Nezapomeneme v polovině vaření otočit. Na přípravu kapustových minikarbanátků potřebujeme polovinu spařené kapusty, 120 gramů slaniny, jedno vejce, 20 gramů mouky, 120 gramů strouhanky, 2 stroužky česneku, sůl, pepř a na trojobal 2 vejce, mouku a strouhanku. Tefal. Chytré věci nenahradíš.